Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na stručný rozbor druhého traileru k seriálu Falcon and Winter Soldier. Ten by měl oproti WandaVision už být poněkud klasičtějšího MCU střihu a rozhodně vypadá zajímavě. Trailer sice nepřinesl tolik nových záběrů, ale pár bomb si na nás přichystal, tak se teď na ně pojďme podívat. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni chci hodně podpořit. Tak a teď už můžeme jít na video. Trailer začíná scénou se Samem a Buckym, kteří jsou jakoby ve výslechové místnosti. Jedná se spíš ale o jakousi terapii, protože žena v místnosti se Buckyho zeptala, čím ho Sam tak rozčiluje. Nejspíš to tak vypadá, že Sam a Bucky společně spolupracují pro nějakou vládní agenturu, ale není to mezi nimi tak růžové. A za chvíli jsme dostali i důvod proč. Protože mezi Samem a Buckym prostě bude panovat takovéto pánské poměřování, vy víte čeho. Oba hrdinové totiž byli na nějaké misi s výsadkovým letadlem, ze kterého Sam vyskočil bez jakéhokoliv varování. Což je pochopitelně odkaz na kapitána ve Winter Soldierovi, který také bez jakéhokoliv vysvětlení skočil z letadla a to ještě bez padáku. Dále jsme dostali i další záběr na fiktivní město Madripoor, které by se z komiksů mělo přenést na filmová plátna MCU. Už v minulém traileru jsem říkal, že se jedná o asijské město, které je umístěno blízko Singapuru, tedy alespoň co se komiksů týče. Město je rozdělené na dvě kasty, nebo třídy, a to chudých a bohatých. Proto jsou na záběru vidět jednak jednoduché rybářské čluny na jedné straně a pak luxusní jachty na druhé straně. V komiksech je toto město často místem pro odehrávání příběhů s X-meny, a to nejčastěji s Wolverinem. Je dost možné, že na ně v seriálu dostaneme nějaký ten easter egg, ale jejich plné představení bych ještě nečekal. Poté jsme slyšeli nějaký hlas, který říkal, že superhrdinům nesmí být dovoleno existovat. Za chvíli pak promluvil Baron Zemo, takže to mělo vypadat jako, že mluví on. Ale hlas byl trochu modifikovaný, takže bych řekl, že jsme nejprve slyšeli Flag Smashera, který by měl vést onu skupinu s maskami, které na sobě mají takovou tu krvavou ruku. I když... tak jednoduché to asi nebude, jak si řekneme za chvíli. Jak už jsem zmínil, tak hned další záběr byl na Zima, který je u památníku obětí Sokovie, po útoku Ultrona. Pochopitelně, další významnou postavou ze Sokovie je Wanda Maximoff, která je nyní v seriálu WandaVision. Každopádně, Zimo pak pronesl, že nemá v úmyslu zanechat svou práci nedokončenou. A tou prací pochopitelně myslí zničení Avengers, což je přesně to, čeho chtěl docílit už v občanské válce. Důležitým detailem ale je, že Zemo má svou typicky fialovou masku z komiksů, i když pochopitelně upravenou více do reálna. Rozhodně se na Zemův návrat těším a jsem zvědavý, co předvede. Pokud si totiž pamatujete na poslední setkání s ním, tak byl zavřený ve vězení Shieldu. Po ukázkách návratu lidí po Thanosově lusknutí, neboli takzvaném blipu v seriálu WandaVision, teď očekávám, že něco podobného se odehraje i ve Falconovi a Winter Soldierovi. Tedy, že to bude důvod, proč se Zemovi podaří utéct. Už v nemocnici z WandaVision jsme viděli, že blip zde dokázal způsobit pořádný chaos. Takže něco takového se podle mě stane i ve věznici Shieldu a Zemo využije příležitost k útěku. Stále to také zatím vypadá, že Zemo nebude jediným záporákem série, protože se znovu ukázala skupinka teroristů vedených Flag Smasherem, který se v komiksech snaží o dosáhnutí celosvětového separatismu. A kvůli tomu nenávidí kapitána Ameriku, protože je prostě symbolem jen jednoho národa. Zatím to vypadá, že v seriálu to bude spíš Flag Smasherka, tedy ženská postava. Jako třeba když Ghost v druhém Ant-Manovi byla oproti komiksům také ženskou postavou. A ještě než půjdeme dále, tak nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jaký ze záběrů z druhého traileru na Falcon and Winter Soldier se vám líbil nejvíce. Dále jsme viděli jakýsi vojenský ceremoniál, o kterém se na internetu hodně říká, že se nejspíš bude jednat o předání štítu kapitána Ameriky, a to z rukou Sama Wilsona alias Falcona do rukou US agenta, protože vláda Sama nepřijme jako nového kapitána. Sama si ale jako svého nástupce zvolil sám Steve Rogers na konci Endgame. Jenže svět si má myslet, že už je mrtvý, takže na jeho přání se asi nebude brát ohled. I když na druhou stranu se hodně spekuluje o jeho návratu v tomto seriálu, takže držme palce alespoň za cameo. Celý trailer je ale protkaný i záběry, kdy Sam má u sebe kapitánův štít a používá ho v boji. Nebo třeba při tréninku s Buckym, který ho také dokáže chytit v letu.
Těžko říci, jak to se štítem nakonec bude, protože záběry z traileru budou určitě zpřeházené. Osobně se mi na traileru líbilo, jak se zhruba v půlce přišlo z takového toho špionážního hudebního podkresu do rapové písničky, která zase více ladí s Falconem. A jelikož to dělí druhý trailer skoro přesně v polovině, tak snad oba představitelé dostanou nakonec stejně prostoru. Trochu komplikovaná asi bude letecká bitka s letadlem. Nejprve jsme viděli, jak je Bucky v letadle a z něho pak vyskočí Falcon. Jenže potom jsme viděli, že Falcon letí za nějakými muži, kteří na sobě mají takové ty obleky jako vakové verky, pro lepší pohyb ve vzduchu. Vypadá to, že zrovna vyskočili ze stejného letadla jako Falcon. A o pár záběrů dále byl ještě Falcon vidět, jak přiletí do stejného nákladního letadla a někdo po něm začne střílet, což Falcon efektně zakryje svými křídly, ze kterých si udělal štít. Vypadá to tedy, že Falcon a Bucky nejprve napadli nepřátelské letadlo a Falcon se pak vydal pronásledovat ony létající chlápky. Dále jsme dostali další krátký záběr na Madripoor a v jedné této scéně byl hodně krátký pohled na barona Zima bez masky, jak stojí za Buckym. A jak uvidíme dále, tak nejspíš vede svůj vlastní tým, se kterým se Bucky a Sam dostanou do konfliktu. Kromě akční scény s Falconem, kterou jsme viděli už v prvním traileru, jsme dostali i potvrzení návratu agentky Sharon Carter, která je neteří Peggy Carter. Ona sama je na útěku po tom, co kapitánovi a Falconovi pomohla v občanské válce. Každopádně, nějakým způsobem bude opět spolupracovat se Samem a Buckym. Pak jsme ještě dostali pár scén, které jsme už viděli také v prvním traileru. A dostali jsme i tento záběr z Madripooru, který je asi tím nejzajímavějším záběrem v celém traileru. Při jedné bojové scéně je totiž vidět stěna plná lebek, které jsou nezvykle dlouhé a prostě nevypadají lidsky. Hodně se teď spekuluje o tom, že se jedná o lebky z králů, což jsou měnící se mimozemšťané, které známe z filmu Captain Marvel. Z druhého Spidermana zase víme, že z králové spolupracují s Nickem Furym. Rozhodně jsem zvědavý, co se nakonec v seriálu dozvíme a zda to budou lebky z králů či nikoliv. V seriálu WandaVision totiž zazněla poznámka o skralech jako potenciálních vinících celé anomálie s Wandou. Také je už potvrzen seriál Secret Invasion, který by se měl zaobírat stejnojmenou komiksovou událostí. Podle mě je tedy dost možné, že se tam dozvíme o počátcích spolupráce mezi skraly a Nickem Furym a jejich infiltrací napříč lidskou společností. Pak by dávaly jejich lebky v Madripooru smysl z toho pohledu, že by skralové byli následně loveni. Ale bližší podrobnosti se dozvíme až v seriálu. Následovaly pak zmíněné scény se Samem, který měl štít kapitána Ameriky a zároveň si mohl vytvořit štít ze svých křídel. Zajímavý ale byl záběr na explozi, kde je vidět baron Zimo a pod ním jsou nějaké čtyři postavy. Rozhodně tak bude mít své vlastní teroristické uskupení a dost se spekuluje o nějaké variantě komiksových Thunderbolts. Dostali jsme i další pohled na bitku na kamionech a nyní to vypadá, jakože Flag Smasher se snaží něco ukrást, protože jeden z kamionů má otevřený přívěs. Odehrává se zde i zmíněná bitka a potenciální Flag Smasherka schodila Winter Soldiera z kamionu, kterému se pak sem vysmál, že mu zadek nakopala malá holka. A závěr patřil Staring Contestu, tedy něco jako zírací soutěži, a to mezi Buckym a Samem opět na té jakési terapii. Vtipem této scény bylo, když se jich paní zeptala, jak jsou vlastně staří. Čímž chtěla říci, že se oba chovají jako malí kluci. Jenže asi neví, že Bucky mu je stejně jako kapitánovi už přes 100 let, takže se na ní jen tak zvláštně usmál. Každopádně, to je všechno z druhého traileru na Falcona a Winter Soldiera, který byl povedený, ale neukázal zase tak mnoho nového. Jako asi nejpovedenější a nejzajímavější scénu považuji potenciální lebky z králů v Madripooru. Protože, pokud se to potvrdí, tak to bude zajímavé provázání i se seriálem Secret Invasion. Vy mi dejte do komentářů vědět, jak se vám trailer líbil. A nezapomeňte, že seriál by měl dorazit 19. března, a to na platformu Disney+, která by ale ani v té době bohužel neměla být pořád ofiko dostupná v ČR. Takže nezbývá, než využít neofiko zdrojů. Ale pokud počítám správně, tak by seriál měl alespoň dorazit hned další týden po konci WandaVision. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry, a tam už se dozvíte více.
nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa.